Vypadá to jako u nás, stejně. Když se potkají moravští vinaři s českými pivaři, vzduchem budou létat nejen špunty, ale i zátky. Všichni se přesvědčí, že v Čechách je pivo jak víno. Stejně si myslím, že to tady budete mít těžké, otče. Premiérový díl seriálu Vinaři. V neděli večer na Primě.